odstartováno první sprint. Hodně záleží na tom samozřejmě, jak to vystartuje, ale taky hodně záleží na tom, jak má zmáklý řazení, aby řadil v těch správných otáčkách, aby to nepřetočil. Auto se mu samozřejmě Tak v tom druhý kole, až pojedou samozřejmě tu druhou ostrou, ta kategorie do 14 se, tak... Skoro jsem se lehkil, že jsem ten náhodou neuprknul, že jo. 14, ty vole, jak jsi mi nalekal, ty jo. Ty, já jsem se vyřet auto bez šoféra. Bude CDčko? Nejde. Nejde mu to, a to v prdeli, bo. James Day Fulku má prdý turbo, bo. Ten zvuk, ty vole, skončil, je to nejde, to zastavuje. Konec. Tak, jak to vypadá tady s tím výstavem té série?
Co jsi si dal, že takhle jsi jak chytrý? Asi pak ne. Čau, takže to nevím, co to viděl. Máme na to skrubel pod kamou. Co je hned? 250. Vy si došel, to nehodil. Takže, ovšem proti Vélu se postavou Porsche. Osmiliter. No tak já myslím jako na 4 litry. No jistě, no. Viper, já si to budu mít. Viper si to budu mít. Viper, to Škoda? Co uvidí? Máš jispek, to má bez plynu dneska, takže on to nemá tak silný. Ne, když tam nemá ten plyn, tak... Je problém to vydržet mezi těma gumama, aby se srovnala prostě, protože to auto se tu chvíli dělá trošku co chce. To má pořád. Tam to má balony, to aero, jak svý. Takže převaření takový desudy, to se vlní jak... Jo, tak ne. By to vypadalo hnusně, kdyby to měla uskejk, ale co? Máme předek, to má tíž. To nepřemestli, ten výkon. Ale jo. Předek. Nějaký rádky elektrony. Nějaký rádky, no. Musí být, ne? Ty vole, neudržel to. Ale první, ne? Taky zadí! Zadí mu to projet! Asi ne. Ty vole, on kolo vzal, viď? Je to nebezpečný. Takže